Bylo to jedno letní odpoledne a já jsem přemýšlel o svém dalším leteckém videu. V dálce se honily dešťové mraky a mě napadlo, že to by mohly být zajímavé záběry. Naštěstí jsem si létání v dešti včas rozmyslel a s dronem bezpečně přistál. Hned jak bylo po dešti, vyrazil jsem k vodní nádrži a začal v podvečer natáčet západ slunce a stoupající vodní páry z okolí jezera. Myslím, že obrázky stojí za to, a proto jsem je zveřejnil.